Bang, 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 boom, bang, bang. Tisíc apačských bojovníků sehnalo po plání a bylo mi v patách, dokud jsem nevyskočil do sedla, mířil se, střílel a rozmetal je do 4 světových stran. Ale zčista jasna se země zatřásla a bylo to tady, stádo bizonů, byly jich miliony, dali se po pláně a byli mi v patách, jako by si mysleli, že mohou vyděsit Buffalo Billa, největšího lovce bizonů na západě. Pěkně si vymešlíš. Já zasáhnul 180 604 bizonů. Mám na to soudní potvrzení, jeleď se. Ale že to je J.J. Švindlíř? Co tady děláš? Ty nejsi největší lovec bizonů na západě a už vůbec ne na celém světě. Nemůžou být dva největší lovci bizonů na západě, ani ne na světě. No tak, zapomněl jsem, máš tam slepé náboje. Zapamatuj si jednu věc. Sám jsi si začal ty zpropadený lhády. Obsazeno! Sázím celou dvacku na Buffalo Billa. Já stovku. Senátor Bartoloměj Snob? Lucky Luke, jsem rád, že jste souhlasil, abychom se setkali. Mám rád zoo, tolik mi připomíná senát. Určitě už o tom víte, Lucky, a můžu vám tak říkat? No jasně, Barte. Jistě už o tom víte, můj drahý Lucky, že naše bizonní populace už byla skoro úplně postřílena. Je to žalostná až zarmucující situace. Naše vláda je tím znepokojena. Rozhodli jsme se, že dokud ještě máme poslední pár těch čtyřnožců v zajetí, rádi bychom opět zaplnili americké pláně těmihle klidnými zvířátky. Ale co já s tím? Někdo je musí totiž odvést do Wyomingu. Seznamte se s Izajášem Cedníkem, on bude vaše pravá ruka. A i tomu říkám pocta, pane Luku. Cedník bude během vaší cesty zodpovědný za přípravu jídla pro bizóny. Ale proč? Všude je spousta trávy. Tyhle bizóni se narodili v zajetí, neumějí se pást, aby se nakrmili. Persi, Hebzibo, Persi, Hebzibo, pojďte sem! Proč jim nehodíte klacík? Moc rádi aportují. A, opravdu? Já nejsem největší lovec bizonů na západě, ale na světě! Ne, to nejsi, to jsem já. Zvláštní vydání, bizoni se opět toulají po amerických pláních, bizoni v Americe! Bizoni! Ó, skvělá zpráva, takhle po ránu, co tomu říkáš, rozdělíme si je na půl. Kdo ví, jestli ti můžu věřit? Mluvíš s Buffalo Billem, kovboji. No tak, zapomněl jsem. Počkej, až tě dostanu. Netrapte se, pane Luku. Já totiž znám divoký západ jako svoje boty. Přečetl jsem všechny indiánky. Doufám, že jsi taky připravený na boj, protože jsme tu. Milují tohle město, tady máme zábavu zaručenou. Zkusíme být nenápadní. Nevyplaší je ten rámus? Jediný zvuk, který je opravdu naštve, je bum bum. Výstřel. Srdečně vás vítáme, poslední z mocných bizonů. Ať jste tu veselí a hraví, ať jste plodní a množíte se, ať bušící srdce vašich potomků opět zaplní velké pláně našeho Wyomingu. Občané Lerimaj vám otevírají své náruče a svá srdce, o silný Persi a krásná Hepsibo, ať je vám u nás dobře. Bez tohohle nemůžu střílet.
U všech děsů běží rovnou na finanční úřad. No jo, náš salon. Oni běží rovnou na náš salon. Zbývá nám jediná možnost. Kolty dolů, oni vám neublíží. Nevíš, jak je uklidnit? Pár tak z Rosinyho opery obvykle zabere. Znáš Rosinyho? Když vezmu v úvahu, že chodím rád do divadla, tak ano, znám dobře klasiku. Já se postarám o něj a ty o ní. Figaro, Figaro, Figaro. Figaro. Mohli jste je nechat zničit ještě aspoň naši školu. Možná to chce trochu vody. Ti bizoni patří mně. Tak to teda ne, ty patří mně. Teď se konečně ukáže, kdo z nás dvou je tady lepší, prašivá liško. Díky. Tamhle, je čas, abych zahrál svou vlastní skladbu. Tak se ukáže, kdo je největší lovec bizonů ze všech. Kdo se smě naposled, ten se smě nejlíp. Pojedeme dál. Tady na divokém západě, Izajáši, je lepší, když se do ničeho nepleteš. Už je to tady, zlatíčka. Jednou se stejně budou muset naučit pást. Žál bych si to, ale tohle je jedna z věcí, kterou se bizoni učí od rodičů a Mercy a Hebziba nikdy nepoznali matku. Nejsi ty vlastně takový jejich pěstou? Takže děti, dívejte, táta vám ukáže, jak jedí velcí bizoni. Jak neslušné, takhle já bych se nikdy nenajedl. To je ale dobrota. Taková pochoutka. Je taková šťavnatá. Jenom doufám, Izajáši, že jim také nebudeš muset ukazovat, jak se mají rozmnožovat. No, pověz mi, opravdu se znáš s Calamity Jane? Myslím jako tak důvěrně. Jo. A zbylý kýden? Jo. A vsadím se, že si bojoval se spoustou indiánů. Jo. Celý život jsem si přál potkat skutečného indiána. Tak to je tvůj šťastný den. Zrovna nás jeden sleduje. Jo. Kolik úplinků už uplynulo od té doby, co náš kmen naposledy jedl středně propečený bizonní steak s omáčkou? Příliš mnoho. Nikdo tady nebude jíst majetek vlády Spojených států. Schovám se tady v té jamě, až sem přijdou, tak bang! A pan J.J. Švindlíř vstoupí do historie jako největší ze všech lovců bizonů. To je hloupý nápad, ale kdo jiný by taky vlezl do jámy a nechal by si pušku na trávě. Tak, je to jasné.
Jestli chtějí tvoji přátelé vidět návrat velkých a slavných bizonů, nemůžete tyhle dva sníst. Dáš mi slovo? Já, druhá levá noha, nosící obě mokasiny na pravou nohu, ti dávám své slovo. Myslel jsem si, že bude vyprašenej, pane. Neměl by si tolik číst. Tak dobře, jdu připravit večeři. Počkej, až tě dostanu. Ještě nikdy si nestála tváří v tvář velkému, obrovskému, mocnému Buffalo Billovi. Tohle nebylo tvoje poslední setkání s J.J. Schwindlířem, protože ti přísahám, že udělám všechno, abych tě dostal. To ti přísahám. A Sioux, kdybych ho chytil, získal bych péro na klobouk. Tak později. Nikdo si mě neváží. Pejsek, ty jsi ale hodný pes, ano, hodný, přátelský pejsek. Nech toho, chlapče, sedni, sedni. Možná, že jsem červený a buclatý, ale nejsem patník. Druhá levá noha, nosící obě mokasiny na pravou nohu, ti říct novinku, náčelníku kolébavý medvěde. Miloši, už konečně balí a táhnou dámu. Ne, na pláni jsou bizoni. Bizoni? Bizoni? Jo, jsou tam dva, ale musel jsem dát jedné bledé tváři slib, že jen nesním. A hele, to nemá nic společného s tebou. Hned řekni válečníku, ať se připraví na bizoní tanec. Budem zas grilovat druhá levá noho. Byli vychováni z pejsky, jako maminčina malá šťastná borčátka. Jdu sehnat něco k jídlu. Buď opatrný, Izajáši. Dost lidí se už o nás zajímá. Nemusíte mít o mě strach, pane Luku. Percy, Hebzibo. Vlastně. Zaspané uši. Tak, to už je lepší. Chytejte. Jsou takhle dlouho. Percy, Hebzibo! Krátý pejskové, buďte hodný a jděte pryč, jo? Co to tu děláte? Dávám si bahení koupel, tak nestůj tam jak vesnický hlupák a pomoz mi rychle ven. A čím se vlastně živíte? Já jsem slavný lovec bizonu, kámo. Vy jste lovec? Lovec? Bizonu? V žádném případě nevstáhnete ruku na Persiu a Hebzibu. Opatrně, chlapče, ať si něco neuděláš. Tvoje bizoni, přátelé, ulovím snadno. Ale já mám dneska jiný plány. Dnes se soustředím na bídáka Buffalo Billa. Neměl jsi mu dávat svoji pušku, Izajáš? Nedal jsem mu jí, pane Luku, on mi ji vzal. Prosím za prominutí, ale chystám se složit tyhle bizony, abych vyrovnal svoje skóre. To bych nedělal. Vidím, že asi nevíte, s kým máte tu čest, mladý muži. Buffalo Bill. Ten Buffalo Bill. Buffalo Bill? Skutečný Buffalo Bill? Slyšel jste to, pane Luku? Luku? Vy jste Lucky Luke? Ten Lucky Luke? Jo. Beru to zpět. Viděl jsem všechny vaše filmy, pane Bille. Můžete se mi podepsat, prosím? Na něj! Teď
teď je na mě, abych ti vykopal jámu. Bude 6 stop hluboká a bude v ní málo místa, Buffalo. Izajáši, ty s tím vyndá ty špunty. Ještě nám zbývá rozum. No, já vím. Bizoní hřbitov. Přísahal bych, že je to mnohem víc na sever. Percy? Hebzibo? To jsem já, váš tatínek přece. Já jsem tohle neudělal. No tak, děti, klídek, to je táta. Poznáváte mě? Bizoni jsou asi naštvaní, pane. Ty jsi expert, Izajáši, vyřeš to. Pane Ruku, já jsem expert na zdravou výživu, ne na rozzuřená funící monstra. A teďka položím svého kámoše na lopatky. Bizoni! Načekaná veverko, ty se postaráš o ty dvě blbé tváře. Já se postarám o ta dvě rozdivočelá zvířata. Moudřejší by bylo dát se na útěk. Hele, tam budeme v bezpečí. Ajaj. Můžete se ještě trošku zmáčknout? To je docela fajn, ujde to. No tak zátelé, slitujte se, ano. Ten, kdo nemá rezervaci, dovnitř nesmí. Když mi pomůžete se odsud dostat, přiznám, že už nikdy nevstáhnu ruku na živýho tvora. Figaro! Oj. Oni se pasou. Změnili se ti před očima, stará chůvo. Co s nimi budeme dělat? Předám je místní vládě. Udělám s vámi show. Divákům se to bude líbit a vyděláte prachy. Moji chlapci se ani nehnou, dokud nedostanou nejmín 25% z tržby, jasný? Chcete mě ožebračit, chápe? Kdo si myslíte, že jste? 25% bych dal jen Vinetuovi. Tak, Izajáši, jsme tady. Máme tady pro vás speciální porci mletého masa. Mají hlad, co? Ale, drahý pane, kdo to kdy slyšel, aby američtí bizoni jedli z kmeríku? Bizoni se přece pasou. Pane Luku, kam pošlu oznámení o narození potomka? Ale, pane Luku! A tady začíná nová kapitola historie Divokého západu.
A jestli legenda a tradice uchránili památku Buffalo Billa, pak byli mnohem schovývavější k Johnu Švindlířovi. To jsou dva tofu burgery a špenátový závin. Ještě něco? Ta zelenina.